Dobrý den, jmenuji se Kristina Grombířová, jsem zaměstnancem společnosti Cordana Plus, sídlící na Jižní Moravě a zabýváme se výrobou technických tkanin. Jednou za 2 roky se zúčastňujeme veletrhu ve Frankfurtu, jmenuje se TechTextil a je to nejvýznamnější evropský textilní veletrh. V tomhle roce jsme oslovili 5 firem zabývající se realizací veletržních stánků, mezi nimi byla i Animo Expo. Každá z těchto firem ve výběrovém řízení předložila grafický návrh a rozpočet. Následně jsme vybrali jako nejlepší společnost Animo Expo, jak z hlediska grafického mělo to nápad, myšlenku i z hlediska finanční dostupnosti. Společnost Animo Expo bych chtěla doporučit, neboť myslí na spoustu věcí za vás, mají perfektní grafické zpracování, sehraný, spolehlivý tým lidí. Přestože jsme zakázku zadávali na poslední chvíli, její realizace byla v naprostém pořádku, včas a všichni byli nadmíru spokojení. Děkujeme.